Dámy a pánové, vítejte u dnešního nového videa. V dnešním videu spáme na nové Fortnite Chapter 1 novinky a taky na to, že už brzo budete moct ve Fortniteu prodávat vlastní itemy. Díky, když zanecháte like, odběr, jestli ještě nemáte, pro update novinek a pojďme se na to společně podívat. Ještě na začátek videa shrnutí FNCS turnaje, který probíhal v pátek, v sobotu, v neděli. Vítězové se stal Mero a Cooper, takže velká gratulace a v průběhu tohohle turnaje jsme taky dostali menší koncert, který nám teoreticky mohl naznačit, co nás čeká. Například tam byl vidět chrom a taky tam například byla vidět láva. Uvidíme, jestli to s tím bude v budoucnu souviset. Dále se dostávám k věci, že už brzo budete moct ve Fortniteu prodávat vlastní věci. Textury, nějaké 3D modely do kreativu přes Unreal Editor, to znamená kdokoliv z vás. Bude to na hodně podobný princip jako v Robloxu, a to znamená kdokoliv z vás budete moct cokoliv vytvořit ve Photoshopu, nějakou texturu, která potom bude moct být používaná na nějakých kreativ mapách nebo nějaký 3D model, nějaký baráček, nějaké budovy, nějaké stavby a tyhle ty věci budete moct prodávat. Budete za to dostávat s velkou pravděpodobností procenta z nákupu, typu že třeba 80%, bude se to kupovat za V-Bucksy, to znamená vy určíte cenu, za kolik 100 lidí budou moct koupit, a když to někdo koupí, tak asi nedostanete V-Bucksy, ale dostanete procenta z toho nákupu, to znamená, když to někdo koupí za 2000 V-Bucks třeba, dám příklad nějakou texturu nebo 3D model, tak vy z toho dostanete 80%, což bude například 1800 V-Bucksů, 1700, 1600, jo, a převede se to na peníze, něco jako Support Creator Code, a z toho potom na účet dostanete cash. To znamená, když to třeba někdo prodá 100krát, jo, tak to máte 2000 V-Bucks krát 100 a potom se to převede na peníze, takže tohle to už brzo taky vyjde. Bude tam mimochodem i nějaký ten copyright, to znamená, nebude to až tak jednoduchý, že byste na internetu stáli nějaký 3D model a dali jste ho do Fortniteu, ale myslím si, že se to bude dít. Víme, co se aktuálně děje v kreativu, že vytváří se spousta map, které jsou na podobný princip. Vidíme tam například i mapy. Například teď jsem viděl Nike versus Adidas versus Puma, takže určitě s tím budou nějaký problémy, ale prodávání vlastních věcí už brzo přijde do Fortniteu. Dále tam mám zajímavou teorii přímo z Twitteru, a to je ohledně Chapter 1 Season 6. V tomhletom traileru, který vám za chvilku pustím, tak v jeden moment jsme možná už měli teaser na to, co nás čeká. Samozřejmě je to pouze teorie. Teď tady uvidíte klip. Tenhle ten modrý záblesk strašně připomíná právě Kadův stroj na cestování časem. Může to být i Kevin, který v té sezóně byl, ale bylo by hustý, kdyby nám Fortnite právě na trailer na Chapter 4 Season 5, což bude návrat do kapitoly 1 na půl, máme dostat 60% minimálně Chapter na mapy, kdyby nám právě takhle spojili staré trailery a do toho by dali to, co právě se stane, že cestujeme zpátky do minulosti. A tím pádem by se potvrdilo, jestli doopravdy tohleto byl teda stroj času, jo, kterým budeme cestovat, anebo jestli to byl Kevin. Jen taková jako zajímavá teorie z Twitteru. Uvidíme, jestli se to potvrdí. Dále tady máme update ohledně FNCS věcí, konkrétně tři. Za prvé je možný, co tady to videjko vychází, což je pondělí, že ještě FNCS skiny v shopu nejsou. Fortnite to snad co nejdřív opraví, možná už v shopu jsou. A myslím si, že oni udělají to, že ty skiny budou třeba o týden díl v shopu. Jo, protože měly být v shopu už v úterý. V úterý to odebrali z toho důvodu, že nebyl celý bundle v shopu, chyběla tam trailer, chyběl tam music pack, chyběl tam emote. Takže z toho důvodu to Fortnite odstranil a už by to snad mělo být brzy zpátky. Je možný, co tady to videjko vychází, že už to je zpátky. Mám tady dokonce informaci ohledně minulého FNCS věcí. Měli jsme v shopu FNCS Renegadeku celý bundle a za cap byl speciální loading screen, který nedali nikomu až do soboty, kdy v sobotu konečně ten loading screen dali všem, kteří si koupili celý bundle ze shopu. Takže někdo možná z vás byl trošku překvapený, co to je, takže to je takový bonus. A ještě právě FNCS dropy, jestli jste přes pátek, sobotu a neděli nestihli něco claimnout, je možnost, že se bude na internetu prodávat kód na všechny tady ty věci, protože lidi, kteří byli v Dánsku a měli koupený lístek, tak na e-mail jim přišel kód na baťoch, na spray, na emotikon a právě na loading screen. Tak je to, mimochodem tady ty kódy jsou dostupný až do listopadu, do 12. listopadu, takže třeba když tak pohlídejte si internet, enebu, je možný, že se tam ty kódy budou prodávat. Dále mám nějaký informace ohledně skinu, víte, že nám vrátí hodně právě Fortnite Mers věcí,
ale to, co vidíte vedle mě, což je konkrétně 5 skinů, nám na tenhle ten Fortnite Merz nevrátí. Je to z toho důvodu, že nemají updatenutou novou ikonu do shopu, což jsou hlavně ty 3 Universal Monstra. Mám tady taky update ohledně Alana Wakea. Alan Wake by už taky měl být brzo v shopu. Je možný, že právě v neděli, co tady to videjko vychází o jeden den díl, tak už třeba něco, nějaká spolupráce v shopu je. Ale Alana Wakea můžete získat do roku 2024, oktober 27., když si koupíte hru Alana Wakea 2. Jestli tenhle skin chcete, tak si radši počítat, až bude v shopu. Je taky šance, že možná bude potom v shopu za 1200 V-Bucksů, to by znamenalo jeho vrep za 300 a jeho pikek za 800. Taky jste si určitě všimli, že tady mám Bumblebeeho, který ještě není v shopu. Ve Fortnite shopu by to měl být tenhle ten pátek, tenhle ten týden, kdybyste, jestli hrajete na konzoli a chtěli byste tenhle ten skin mít dopředu, celý bundle, tak můžete si objednat pevnou kopii, to znamená, že vám přijde domů kartička s krabičkou, kde si to můžete aktivovat. Je to Nintendo, je to Xbox a je to když tak PlayStation. Jo, ale tak jestli chcete ušetřit nějaký peníze, 27.10. nám zlevnějí ty V-Bucksy a i tenhle ten pack bude levnější, to znamená asi přibližně za 300 ve Fortnite shopu, což jako nebude vůbec špatná cena. Co jsem ještě četl na Twitteru, tak dost lidí je zmateno, kdy teda začne nová sezóna, protože původně v souboru hry je, že tady ta season má končit v pátek, 3.11., ale přitom jakoby v souboru hry začátek nový sezony, challenge a různé věci jsou napsané až na pondělí. Že by se stalo, že by nám v pátek vypli Fortnite a přes sobotu, přes neděli to nechali vyplý a až v pondělí nám to zapli, něco jako byla Black Hole, což tohle by možná bylo delší. Je možné, ty challenge teoreticky začnou až v pondělí a pátek, sobota, neděle bude nová season, chapter 1 comeback, ale přitom nebudou ještě challenge, uvidíme, jestli to změní. A právě změnili i mimochodem STV pack, aby příští sezonu, měsíční sezonu, nevyšel novej STV pack, tak změnili datum. Původně měl být pouze v shopu do 7. listopadu a změnili to až do 6. prosince, což dává smysl, ale příští sezóna má mimochodem ten měsíční starter pack, což jsem teda zvědavej, jestli teda doopravdy bude měsíc, nebo jestli to bude i starter pack pro začátek kapitoly 5, což ještě uvidíme. Máme mimochodem i líknutý ten novej crew pack, který bude oficiálně už brzo, cca za týden oznámený od Fortniteu, takže jsem na tady to hodně zvědavý, jestli ty datumy těch skinů ještě trošku nezměněj. Mimochodem, co jsem ještě koukal, tak Xbox, Microsoft konečně odkoupil Activision, což už může otevírat právě možnost pro Overwatch spolupráci, například i Call of Duty, jestli se nemýlím, což se taky dost řešilo, takže je možný, že už teď to je schválený, Microsoft na to má práva, takže už je možný, že to doopravdy už fakt jako brzy přijde do Fortniteu nějaká takováhle spolupráce. Týpek trošku zmatený, týpek střílí po NPCčku, to asi možná byl bot tenhle ten, no. Zase klej dole. Let's go, Midas, dolů, bráško. Tak ještě víc, ne, pojďte, ještě víc. No jasný. Nechceš třeba fightit někoho jinýho? Ty krása, tohle nešlo, no, GG, byl jsem to ani v pytli. Nějaký ty shieldy a mohlo to lépe vít. Hele, díky moc, že jste videjko dokoukali až do konce, díky, když zanecháte ještě tak odběr, ať vám další novinky neutečou. Kapitola 1 návrat už je blízko, uvidíme se u dalšího videa. Zatím ahoj.